Nikdy nebylo žádné ty. Nikdy nebylo žádné já. Já je kompletní sen. Já je umělá inteligence, která tvoří, projektuje tento umělý svět. Je to kořen veškerého oddělení, kořen této iluze. Protože vytváří iluzi. Protože já má pocit, že je něco špatně. A že je pořád něco třeba řešit. Takže vytváří tuto druhotnou iluzi. Této nekonečné expanze tohoto vesmíru. Vytvořenou na základě problém řešení. No, přání a satisfakce, přání a uspokojení. Je to kompletní sen. Ale já mám pocit, že je pravé, že existuje. A že toto vše je kolem reálné a pravé. Umělá inteligence. Tvořící umělý svět. Matrix. Na základě problém řešení, přání, satisfakce. Puf. To kompletní sen. Největší problém pro já je, když není žádný problém, že není žádný problém, že není co dál si přát. Bože, nemám co řešit. Nic si nepřeju, asi jsem zbytečné. Zbytečné. Nemám žádný důvod, smysl. A buď v klidu, milé, já nikdy si tady nebylo. Nikdy si nic neřešil. Toto nemá žádný smysl. Toto nemá potřebu nikam jít. Toto nepotřebuje žádný důvod. Toto se nikomu nezdá. Nikdo tady není. Toto je kompletní sen. Nikdy si tady nic neřešil, milé já. Toto nepotřebuje mít žádný smysl. Žádný důvod. Bytí, žití. Protože je to již kompletní. Je to kompletní, je to jedno. Je to všechno, co se zdá, že se děje. Nic se neděje, jen to, co se zdá, že se děje. A je to kompletní. Zdá se, že se děje nějaké já. Jako primární. Umělá inteligence tvořící tuto iluzi. Oddělení. Umělý svět. Problém řešení. Nikdo nic neřeší. Nikdo tady není. Nikdo tady nikdy nebyl. To je v pořádku, že je cítila beznaděj. Není svobodná vůle. Spousta lidí se bojí, když bude říkat lidem, že nemají svobodnou vůli. Že si potom budou dělat, co chtějí. Může se zdát pro já, které si myslí, že má svobodnou vůli. Tady není svobodná vůle. Nikdo tady nikdy nic netvořil. Nikdo tu nikdy nebyl. Je naprosto v pořádku. Toto nemá žádný smysl. Žádný smysl. Žádný důvod to nepotřebuje.